Takže ahoj lidi, já vás vítám u tohoto videa a toto video je speciální, jelikož už mám 40 odběratelů. Omlouvám se za světlo, je pozdě večer a moc vám za to děkuju. Teďka jsem dotočila video malé info a koukala jsem si na kanál, jelikož jsem tam, nebo mi tam ukazovalo, že tam prostě něco mám, tak jsem se podívala a zjistila jsem, že mám 40 odběratelů. Nemyslela jsem si, že za takovouhle dobu tohle dokážu mít 40 odběratelů. Moc vám za to děkuju. A jste strašně hodní, že mě odebíráte, protože na mé narozeniny, to jste mohli vidět, malé, jak se to jmenuje, prostě LPS s kámoškama, nový LPS s kámoškama a potom Noční pomsta, nebo jak se to jmenovalo. A to jsem měla 22 odběratelů, nebo 23, nebo 25, už prostě nevím, ale bylo to kolem 20. A právě to bylo prostě tak jako dobrý, mám 20 odběratelů, nebo 22 odběratelů. A teďka se mi to vyhoupne na 40, během měsíce zvládnu mít dalších 20 odběratelů. Prostě vám za to děkuju a toto video jsem nechtěla dělat ráno, protože jsem se bála, že mi to třeba nevyjde na 40, ale že prostě pak mi třeba přibude další odběratel. Ne, že bych něco říkala, ale většinou se mi tohle stalo, když jsem chtěla natáčet za 14 odběratelů, podívám se a ono jich je 15. No tak, takhle. Takže to natáčím takhle večer a moc vám strašně za to děkuju ještě jednou a určitě bude speciál, možná vyjde zítra, ale nic neslibuju, jo? Tak se mějte a ahoj!